Další projekce letního kina se uskutečnila 8. září na bývalém fotbalovém hřišti v Ostravě Zábřehu. Nespočet především dětských diváků mělo možnost slednout animovaný americký film s názvem V hlavě režisérů Pita Doktora a Ronaldo del Kermena. Tento netradiční animovaný film vezme děti na cestu za poznáním jejich vlastních emocí a fungování lidského mozku. Příběhem provází dospívající Riley, ve které se pocity neustále bouří po přestěhování její rodiny do jiného města. Hlavní a nejzábavnější postavy filmu jsou však emoce samotné, dětem představeny v podobě několika ikonických postaviček, například radost, strach či hněv. Bývalé fotbalové hřiště v Ostravě Jihu se tak těšilo davem lidí a spoustou zábavy. Sezóna letních kin se však již brzy blíží ke konci. Šimon Michalčík, TV Fabex.